Dělení číslem 6, strana čtyři, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte podíly, které jsou větší než 2 a zároveň menší než 7, vybarvěte žlutě. Tady je podíly, na to si musím dát potom pozor až po tom vypočítání. Takže, kterým či, které číslo vynásobím 6, abych dostal 6? Hm, Násobení pomůže dělení, takhle zezadu A vydělím to, 6 děleno 6 rovná se 1, jedničku vynásobím 6, jednou krát 6 rovná se 6. Tak, které číslo vynásobím 6, abych dostal výsledek 12, pomohu si 12 děleno 6 rovná se 2, 2 krát 6 rovná se 12. Něco z druhého sloupečku, které číslo vynásobím 6, abych dostal výsledek 36? Dělení pomůže: 36 děleno 6 rovná se 6, 6 krát 6 rovná se 6, 36. Které číslo vynásobím 6, abych dostal výsledek 42? 42 děleno 6 rovná se 7, 7 krát 6 rovná se 42. Trochu jsem spěchal, protože mě zajímají tady ty podíly. Tohle bylo na ukázku. Podíly. Co to jsou podíly? pozor, tady to je děl, násobení a dělení. Kde, kde, je, kde se setkám s podíly? Násobení, činitel, činitel, součin, to jsou názvy u násobení, dělenec, dělitel, podíl. Aha, teď jsem si vzpomněl, podíly, to jsou výsledky u dělení, dělenec, dělitel, podíl. Takže podíly, výsledky udělení větší než dvě a zároveň menší než sedm. Ha, větší, tak to jsem tady zatím, zatím mám pouze tohleto. Možná, že tady budou ještě další. Mám tohleto dobře? Jo, mám. Ještě tady něco žlutě zasvítilo, ale to nechám objevit vás.